Jasný. Čau, já vás zdravím po delší pauze zase nového videa. Tady s Pepou. Čau, já vás taky zdravím. My jsme se vrátili vlastně tenhle týden ze semináře, nebo minulý týden, koncem týdne jsme se vrátili ze semináře. Já budu to jíst, nevadí nám. Nevadí. Prosto, jo. Trošku nám to tady padá. My to natáčíme ještě na jeden. A abych řekl pravdu, tak to byl první seminář, který jsem zažil tady u Pepy. Aha. Bylo to super. Dobrou chuť, děkuju. Tome, já se tě zeptám. Jsi zvyklý na jiný semináře. Tady ten seminář byl vlastně za mě, to se jmenovalo Body Mind Restart. A vlastně ty jsi zvyklý na jiný semináře osobního rozvoje. A já jsem ti říkal, nevím, jestli se o tom bavila, říkám, přijď na můj seminář. Na můj seminář je to více do hloubky. Co si teda o tom myslíš, jak to bylo? Bylo to více do hloubky? Tak, myslím si, že to bylo zase jiný, než co já jsem třeba zvyklý. Ale když tak to potom, nebudu to teďka jíst. No, povídej. Takže bylo to jiný, byly tam jiný techniky trošku. Něco bylo pro mě těžké, třeba zlomit ten šíp, zapíchnout se tady do krku a vlastně jakoby přejít ten strach. Aha. Tak to je docela těžká technika. Asi vám to teďka úplně v rychlosti nevysvětlím, jak to probíhalo, ale byste chtěli, tak se mrkněte určitě na Pepovo stránky nebo k nám na Instagram, kde to najdete. Musíš si dát šíp na krk sem a musíš a zlomíš ho. Musíš zlomit přesně. Takhle se postavíš velkému strachu v životě, že jo? No, takže tohle bylo takový jedno z toho nejtěžšího a zajímavé. A jinak, co se týče těch lidí, tak úplně báječný. Já věřím, že se na to spoustu z nich i podívá. Tak vás chci samozřejmě pozdravit, čau, pozdravím vás. Těším se na nějaký další seminář a byla tam opravdu až taková rodina. Propojená. To je právě ono, jak je to u nás na semináři, nebo to děláme srdcem. A vlastně jde o to, že ten člověk se tam otevře. I když je tam nějaké sdílení, člověk se prostě otevře. To ego se dá na stranu. Taková ta maska, kde my vlastně v životě se snažíme být někým jiným, anebo děláme ani i to, co nás třeba nebaví. Ale aby jsme neublížili ostatním, nebo co si o nás budou myslet ostatní, tak vlastně tohle to sundáme a najednou jsme to my. Jdeme do té hlavní podstaty, sebe samých, a pak najednou jsem tam doopravdy já, jsi tam doopravdy ty, bez masky, a tam je to, kdy se ten člověk vlastně otevírá. A pak to tam není, že co máš na sobě, co děláš za práci, to nikoho nezajímá. To jsou všichni rovnocenní. Cítil jsem tam velkou pokoru mezi těma lidmi. A můžu to říct na rovinu lásku. Ty lidi opravdu se tam měli rádi, bylo z nich vidět, že jsou šťastní. Jsou rádi, že tam jsme, až některým, že ukápla slza, když se roučili a odjížděli pryč, což se nedivím. No, takový jako příjemný. No. Každopádně bylo to takový jako věc těch stereotypů, denní práce, tohle, někam mimo. Tam se to trošku jako zastavil ten čas a zaměřil jsem se tam sám na sebe. Tak jel jsem tam kvůli sobě, abych zamakal zase na nějakým svým duchu, když to tak řeknu. Posunul jsem to svoje sebevědomí, sám sebe vlastně někam jako vydařil. No, myslím si, že se to vydařilo a stálo to za to. S těma skvělými, které se tam potkali. Ono jde o to taky, že vlastně v tom životě se zastavit, protože my taky máme hodně cílů, snů. Ale jsou to naše sny, jsou to naše cíle, je to to, co my doopravdy chceme, protože zase většina snů a cílů jsou tady předhozený společností. Tady to auto bys měl mít, tady ten telefon, tady tu práci bys měl dělat, abys měl tenhle život, ale je to to, co doopravdy chceš. A my se málo kdy zastavíme doopravdy, ono je potřeba se fakticky zastavit a jít sám do sebe a zeptat se, co doopravdy chceš dělat v životě. A to je právě proč děláme taky seminář. Samozřejmě byla tam i strava, protože vlastně to je postavit na třích základních pilířích. Strava, mysl a to tělo, že jo. Takže vlastně cvíš, to musíš všechno propojovat, Takže můžeš myslet pozitivně, ale když máš bolavý těličko, tak je to těžký, že jo. Když budeš jíst těžký jídlo, tak ta mysl je potom těžká. Když jsi nemocnej, tak nemůžeš myslet pozitivně. Proto to všechno souvisí se vším. A proto to dáváme do toho seminář. Když si těch cílů ani nedosadneš, nebo tak snad. Už ty myšlenky jdou někam jinam, že jo? No a ještě já chci říct takovou jednu věc, že i sám na sobě si všímám, že čím jsem jakoby starší, tak se mi ty cíle i v tom cvičení,
lidi to budou sledovat asi hodně, co cvičí, tak se mi hodně upravujou. A když bylo 18, tak na střední škole, tak všichni chodili ven hulit po těch 5-minutových přestávkách. A já a jeden kamarád, s kterým jsme seděli v lavici, tak jsme si vyndali tvaro, kde jsme si tvaro. Když zazvonilo, skončila výuka, tak jsme se těšili do toho fitka. A naše vzory byly takový ty Arnoldi a ty velký svaly a tohle, že prostě jak má asi každý takový ambice v 18 letech, jo, 20 letech. Postupně, když to začalo upravovat, pak jsem měl prioritu vztah, na sebe jsem se vykašlal, pak jsem cítil, jako tělo prostě chátrá, jdu do háje, pak jsem se rozešel s přítelkyní, začal jsem se věnovat sám sobě, dal jsem plný fokus té formě a udělal jsem nejlepší formu, co jsem kdy mohl udělat. Pak jsem rozjel podnikání, dal jsem plný fokus do toho podnikání. Jo? Forma zase začala trošku chátrat. A takhle to je prostě v tom životě, když jsem si ujasnil vlastně ty priority, kde já chci vybalancovat, kam dávám vlastně jakoby tu pozornost, takže dávat sám do sebe, abych byl já v klidu, aby jsem se cítil v tom těle dobře, i v hlavě jsem se cítil dobře, a zároveň ty věci, které mám kolem sebe, abych dělal to, co mě baví. A nedával na všechno jenom 100% fokus, protože pak to ostatní prostě jde do háje. Je to tak? Takže pokud třeba jste teďka někde na té cestě a zaměřujete se na ten vzhled, tak se podívejte do vašich vztahů, podívejte se i do těch dalších věcí, práce a tak dále, jestli tam náhodou byste neměli trošku přidat a na té formě trošičku třeba ubrat. Že nemusíte být úplně stejný jako na billboardech, nebo v časopisech, nebo na těch soutěžích ty bikiny a další. Je to vyrovnáváze, no. Přesně tak. Vyrovnáváze. Samozřejmě pokud chceš dosáhnout určitýho cíle, tak je dobrý se zaměřit, dát ten fokus na ten jeden cíl, ale mezi tím je možné, že ti bude chátrat ty ostatní věci do té doby, než to tam vybuduješ. Ale pak já si myslím, že nebo co pomáhá mně, je právě ta rovnováha. Pak zjistíš, že když si to dosáhneš toho cíle, tak co dál, že jo? Co je dál? Jo? Možná se ti to taky peklo několikrát stalo. Jestli si dal ten fokus, něco si dosáhl, tak já jsem si něco řekl, chci takhle vypadat, nebo chci tohle mít, mám to. A co teď? A dál to vlastně jakoby ladit a vyvážit ten balanc, aby si tady někde zůstal, aby si úplně nespadnul dolů a zároveň mohl něco dalšího jakoby tvořit, budovat, makat na tom, dávat tam tu pozornost. A se zvěká rozhodnout, že chci tu velkou pozornost dávat do vztahu, protože vím, že když budu mít skvělou partnerku, která mě bude podporovat, tak budu mít i skvělou. Budu se skvěle cítit, budu mít skvělé tělo a zároveň můžu makat na dalších projektech a věnovat se i klientům. Vyvážit ten balanc. Ano. Super. Takže tohle jsem chtěl sdílet, takže každopádně ty semináře jsou skvělý, určitě se plánuje nějaký další seminář. Určitě. Něco lepší. Nějaký další možná. Určitě plánuju nějaký týdenní, protože zase ty 3 dny, ten jednodenní seminář, který dělám, to jsou takový, kdy člověk přijde třeba ráno, jo, ještě je v té energii takovýho toho boru, děti musel dát, tady to. Takže přijde ráno, ten jednodenní je dobrý seminář, ale to spíš teoretický. Ten 3denní je takovej, ten víkendový je takovej už hlubší, ale týdenní seminář, to je transformační totálně. Takže potom si dělat týdenní, pak časem i 10denní. A to už pak ten člověk, vždycky si můžeme zaměřit na tu jednu oblast a člověk je přijíždí jako vyměněný. A ještě z tohle video vlastně můžeme poptat prostory, ve kterých by se to mohlo konat. Takže nějaký příjemný prostředí, nejlépe někde, ne úplně v centru města, velkého města, ale spíš někde jako na kraji, anebo mimo, úplně třeba na vesničce někde kupci od Prahy. Já si dokážu představit nějaký prostor, třeba i u vody. S tím, že tam je nějaká velká společenská místnost, kde můžeme i všichni společně spát, třeba 50 lidí. Kde je třeba i nějaká kuchyňka, kde si můžeme něco uvařit, nebo domluvit nějakou stravu a tak dále. Jo, kde můžeme fakticky takhle být. Aby tam byl klid. To je důležitý. Takže něco takového, jestli máte něco takového, tak nám napište a... Nebo jestli máte nějaký kontakty, víte o něčem takovém, nějaký statek nebo něco takového. Nějaký mlýn, statek, jo? Že tam, kde to bylo teďka, bylo to skvělý, ale upřímně ty prostory jsou vyprodaný do konce roku. Je tam to hodně, no. A možná i do poloviny příštího roku, protože to tam je úplně božský. Nesou tam vážný statek. Tak něco v tomhle duchu byste se chtěli jako podívat. Tak jo? Takže já myslím, že to stačí. Úplně, díky, Bráško. Díky, že jsi přišel na trénink zase. Děkuji, jo, jinak s Tomem. Skvělý trénink. Tím, že on je vědomý, tak to není taky to bouchání a hodně sérií a pak hodně masa jíst, ale je to takový, narovnej se, buď vědomý, nemusíš dělat 15 sérií, stačí 8. Jo, takhle hezky narovná vás, zpevní břicho, nádhera. Děkuji. Musím doporučit, fakticky nádherný trénink. Vždycky se cítím krásně. A i ty prostory, kde trénujeme, to je špica.
John Reed Fitness. Top level, fakticky. Díky. Děkuju moc. Taky. Díky. Tak jo, čau, ahoj. Ahoj.